Říká se, že každý člověk má někde na světě svého dvojníka. Barack Obama by ho našel v Indonésii. Jmenuje se Ilham Anas a pro názornou ilustraci zde předvedeme. Toto je originál a toto jeho věrná kopie. Ve chvíli, kdy bylo jasné, že se Barack Obama stane novým americkým prezidentem, bylo jasné i to, že Ilham Anas bude v Indonésii hvězdou a že se kromě fotografování bude živit i jako Obamův dvojník. Když Obama vyhrál, moji kolegové si ze mě udělali legraci a nafotili mě v obleku jako prezidenta a pak ty fotky poslali na internet. Podobnost je tu sice čistě náhodná, za to velmi přesná. Ilhamovi se vyplatila třeba na letišti v Malajzii, kde si ho jeden člověk s Obamou spletl. Byl jsem překvapený, když se chtěl se mnou vyfotit a pak mi dokonce koupil jídlo. Malý dárek pro domnělého prezidenta. Zanedlouho se uvidí, kolik velkých darů přinese ten pravý Americe i celému světu.